oslavili úspěchy i neúspěchy minulého vodáckého roku. Těmto oslavám chceme přispět i my, starší Šmartou, krátkou ke ztrátu desítky. Dnešním rokem chceme ukončit historickou trilogii našich dějin. Připomínám, spartakiádní vystoupení před 2 lety a loňské okénko do naší nejstarší vybájené historie. Letos jsme se zaměřili na známé dějinné události, ale nechtěli jsme pouze papouškovat obecně známá data. Proto jsme po ukončení vodácké sezóny započali vlastní výzkum. Založený na nových faktech a výzkumech. A zjistili jsme, že výklad historických událostí je plný omylů. Například Karel IV., otec vlasti, nebyl žádný Karel, ale obyčejný Vašek. Velká říjnová socialistická revoluce. Nebyla velká revoluce, ale velký průser. A kačeři nejsou kačeři, ale zmutované vodní kresy. A tak dále. Letos jsme tedy vybrali některé události naší bohaté historie a zjistili jsme, že například Jan Hus nebyl upálen, ale zázrakem, a to vám ukážeme, unikl smrti, poučil se, odešel z veřejného života, přestal intrikovat a politikaři, založil rodinu a jeho potomci chodí po našich zemích dodnes. Nebo rok 1434, bitva u Lipan, interpretována jako hrůzostrašné prolití krve mezi Čechy. Ano, je to pravda, že touto bitvou byla ukončena občanská válka v českých zemích. Je pravda, že proti sobě stáli Češi proti Čechům. Ale není pravda, že byla krvavá. A víme, a to vám také ukážeme, že skončila tak nějak po našem, po Česku. A co takto rok 1989 a pan Havel? Ukážeme vám, že intrikoval na všechny možné strany a chtěl být prezidentem již od útlého věku. Naštěstí pro nás všechny se mu to nakonec podařilo. A na závěr, jestli se vše technicky podaří, máme pro vás překvapení. Současnou událost, o které si budou naši děti vyprávět ještě mnoho let. Věřte, že naše vystoupení vás chceme nejen pobavit, ale i zaskočit, naštvat, zlomit a třeba i některé poučit. Nyní si udělejte pohodlí a vplujte s námi do našich dějin. Příjemnou zábavu.